posloucháte. A musím říct, že náš koncert se pomalu chýlí k závěru a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi pomalu rozloučit. Na rozloučení jsem si připravila jedno takové přáníčko od Františka Kožíka. Co vám přeji? Zlatý klíček, co otvírá krásné sny. Pohádkový pantoflíček, vzpomínky i zapomnění. Závěr sněhu, teplo sněhu, zvonky Vánoc, českých básní a nakonec přislíbení, že svět zkrásí, láskou zkrásí. Tak máme tady pro vás poslední dvě koledy. Je to tichá noc a narodil se Kristus Pán, tak budeme moc rádi, když se z plná hrdla pustíte do toho. Takový dovolte, že vám popřál